Už víte, čím se topí, když má někdo kotel na biomasu? Záleží na typu toho kotle. Já vím, že narážíte na pořad u Jana Krause, ve kterém jsem naprosto propadla, jsem si toho vědomá, také mě to mrzí. Musíte si uvědomit tu stresovou situaci v tom satirickém pořadu, na kterou já nejsem úplně zvyklá. To chápu, ale abych člověk nespomněl, že byl to takový ten efekt, kterému topí se dřevem nebo něčím. Byl to takový ten efekt, kterému se běžně říká blackout, a myslím si, že se to v životě může stát komukoliv. Pro mě to byl takzvaný černý pátek, možná zatím největší ostuda mého života. Doufám, že už bude také poslední. Já jsem potom pořadu chtěla zalézt do nějakého kanálu syn, ale říkal, že vzhledem k tomu, že právě přilétal do České republiky americký prezident Obama, tak všechny kanály jsou prohledávány a střeženy a že to nepůjde. A měla jste štěstí, jsem, Obama možná ten musela, klip neviděl. Tudíž jsem musela zůstat na zemském povrchu. Ten problém není v tom, že já bych nevěděla, co je biomasa. A pokud se podíváte do té přesné definice, ono je to složitější, než se na první pohled může zdát. Na druhou stranu, byla jednoduchá. Čím se topí, když máte kotel na biomasu? No, záleží na tom, v jakém kotli, a já vám k tomu, pane Šimku, můžu říct to, co jsem si tady pro tyto účely vyjela. Možná vás překvapí, že se může topit například obilím, balíkovou smávou, slámou, ale také hořčicí, peletou ze řepek. A já jsem hovořila o těch palivových ke kotli. No, ale ono je to skutečně možné, a například kotle od společnosti Werner takovou možnost jakoby dávají. A za druhé je důležité jako hořčici, ale rostlinu. Hořčičná semínka, samozřejmě, že do toho nemůžete, ale to hořčici tak jako do kotle nemůžete házet mrkev. Čili ono je to poněkud složitější. Co jste si ještě minule myslela? Já jsem si to nikdy nemyslela, pane Šumko, já už jsem vysvětlila, může se to stát každému, že jsem měla prostě podivný výpadek, který mě mrzí. Na druhou stranu je důležité si uvědomit, že já jsem tímto svým výpadkem nepoškodila ani Českou republiku, ani zájmy občanů České republiky. Neobohotila jsem se na úkor nikoho, a to si myslím, že je důležitější kritérium. Čili tak, ta bublina, list, která se kolem tohoto mého lapsusu, který já rozhodně nespochybňuji a ke kterému se tímto dobrovolně hlásím, je přehnaná, ale pokud to posloužilo k tomu, že dnes všichni vědí, co je to biomasa a že existují kotle na biomasu a že dokonce lze na ně získat ohromné dotace ze Státního fondu životního prostředí, tak je to dobře. Ale teďka, ještě tak, jedno, pojďme kotle na biomasu nejsou, je důležité říci, co je v těch kotlech možné pálit podle jejich technologických možností. Navrátil. A každá firma nabízí něco jiného. Já už bych se k tomu nevracel. Tak je to důležité, protože když už se ta fáma vznikla, když už se mě na to ptáte, tak je důležité to zdůraznit. A já jsem v uplynulých 3-4 letech vyviděla desítky takových různých kotlů a vím, jak se. Vy jste vyvíjela kotle a pak jste to nedokázala říct. Já jsem je nevyvíjela, ale já jsem je navštěvovala v rámci různých. Jste navštěvovala kotle? Kotelny. Například, já jsem o ní hovořila částečně i v tom pořadu u Jana Krause. V minulosti kvalifikace na ministerský post, ne? No vidíte, možná, že se to zase bude hodit. Co byla kvalifikace na ministerský post. Ale pojďme prosím otočit list a pojďme k tomu důležitějšímu, a to je program Zelená úsporám.